Roberte, v pondělí nás čekají doma Teplice. Co očekáváš od prvního domácího jarního zápasu? Tak já osobně očekám asi vítězstvo, ale já osobně jako obranca budem spokojný. Hlavně s tím, keď nedostaneme gól, a já verím tomu, že v útoku sa konečně presadíme aj strelecky a ten zápas vyhráme. Čisté konto se vám povedlo v Příbrami, ty si v přípravě odehrál nejvíc minut ze všech hráčů. Cítíš důvěru trenéra? Tak zatiaľ áno, ale každý týždeň je iný, ale ja verím tomu, že vlastne tými výkonmi a vlastne tou snahou na tréningu presvedčím trenéra a budem hravať pravidelne. V pondelí hrajete pred svými fanoušky, jak sa tešíš na ich podporu? Tak už pol roka vlastne som hral pár zápasov na domácich a tí fanouškovia sú naozaj výborní, či už zápas Plzňou, kde prišlo vlastne asi 9000 a verím tomu, že príde aj teraz vlastně dost divákov a budou nás pozbudovat celých 90 minut. Martina, na podzim jsme v Teplicích hráli bez branek. V pondělí nás čeká tento severočeský tým. Co udělat pro to, aby to nedopadlo stejně jako v posledních zápasech? Tak hlavně musíme proměňovat šance, které si vytvoříme. A já věřím, že to tomu tak bude, ne jako v Příbrami, a že ten důležitý zápas pro nás vyhrajeme. Ty osobně nechystáš se zpátky do útoku jako na začátku kariéry? Já se nechystám určitě, takže my máme dost útočníků a kluci se s tím porvou. V pondělí bude patronem Ivo Knoflíček, který dneska slaví 50. narozeniny. Co bys mu popřál? Popřál bych mu hlavně hodně zdravíčka, protože to je nejdůležitější, a ať ho baví to, co dělá, ať má s tím spojený úspěchy, a to je asi to nejdůležitější. No. My jsme tady měli teďka Roberta Cicmana, se kterým si odehrál zápas Příbrami. Jak vám toto složení vyhovuje? Tak mně je de facto jedno, jestli hraju s Cicou nebo s Hubem, a mi to dobře. Já myslím, že jsme odehráli dobrý zápas, a i v přípravě jsme něco spolu odehráli, takže tam nevidím žádný problém.